Wow, co tady sakra jde? Ah! Maso. Čas na pořádný kus masa. Co ty víš o krávách, hejtře? Slepice? Přeměněna v prsní řízky. A slanina. Kurva! What the fuck? Nějaký problém? To jsi mi vážně provedl tohle. Na to zněl kurva myslet předtím, než ses mi pokusil odbouchnout prdel. Omlouvám se. Dobrou, creepře. Dobrou noc, můj pane. Creepre, říkej mi Steve. Jistě. Dobrou noc, pane Steve. To by šlo. Creepře, zavři hubu. Já nic neříkal. Já jen obdivoval tuto krásně hnojenou půdu. Je nádherná. Tak to muselo jít zvenku. Co to kurva? Nejsem si jist. Co to kurva? What the fuck?